je opravdu mnoho nečekaných míst, která skrývají poklady. Vzhůru za poklady! Mladí lovci pokladů budou čelit nebezpečí a záhadám, aby je ochránili. Připravte se na úžasné dobrodružství. My jsme lovci pokladů! Na zdraví. Díky. Asi mám alergii na organizování. Koukni na všechny ty věci. Máš pravdu, Mipe. Je tu spousta položek, které se musí zapsat a uložit. Juu, vidíte ty staré mapy. Hele, Meg, pojď ke mně. Promiň. No, slyšíte tohle? Slečno B, neříkala jste, že tyhle přístroje jsou deaktivované? Ano, tohle jsou památky. Žádné z nich roky nefungovaly. No, něco se právě zapnulo. Super starožitnost. Můj bože, tohle je raná verze vašich vristexů a já vím i to, komu patřil. Vážně? Zajisté, protože byl můj. Juu, to je překvapení. Tak, a už je to. Ach, ano, před mnoha lety mě jako mladého lovce dal Morris do dvojice s dalším lovcem. Říkali jsme mu plukovník. V té době byly naše vristexy propojeny starým naváděcím signálem. A jaký poklad jste měli s plukovníkem najít? Když jsem viděl mého starého přítele naposledy, hledali jsme poklad zakázaného trojúhelníku. Legenda praví, že v jedné jeskyni skryté mezi třemi vysokými horami leží obrovské bohatství. Cítili jsme, že jsme blízko nálezu, ale nemohli jsme se shodnout na tom, jak postupovat. Blížila se bouře a já si myslel, že pokračovat by bylo nebezpečné. Pohádali jsme se a když jsem se ráno vzbudil, byl pryč. Juu, myslíte, že tu vesnici a poklad někdy našel? Doufám, že ano. Pátral jsem po něm potom po mnoho let. Co se asi stalo? Tak to nevím. Snad ne to nejhorší. Sám v zimě byl odhodlaný ten poklad za každou cenu najít. Byl tím téměř posedlý. Snad to takhle nebylo, ale nebyl by první, kterého stihla pokladová horečka. Pokladová horečka? Pokladová horečka. Páni. Tak či tak, měl jsem za to, že je můj starý přítel navždycky ztracen. Ta záhada se může nyní vyřešit. Rád bych šel s vámi, ale obávám se, že bych vás jen zdržoval. Prosím, najděte toho ďábla a pomozte mu. Přál bych si rozloučit se přátelštěji. Jistě, profesore. Jdeme do akce. Vítám vás, vážení, do zakázaného trojúhelníku. Tohle je Pip, můj mladší pomocník a učeň. A já jsem známý jako... Plukovník! My jsme lovci pokladů, plukovníku, a pracujeme s Katmanduem. Lovci a Katmandu? Chcete říct můj starý přítel Kat? Po takové době? No to je zázrak! Je to tak. A my musíme zjistit, co jste celá ta léta tady dělal. Asi to nechápete. Plukovník je velmi, velmi vážená myš. Největší myš ze všech... Pipe, to je velmi laskavé, ale dovol, abych začal od začátku a řekl lovcům celý ten příběh. Když jsem opustil Kata a kemp, jsem nevím, jak dlouho bloudil zimou. Až nakonec jsem našel útočiště v jeskyni. A co byste řekli, tam, na vrcholu tohoto štítu, tak, jak jsem předpokládal, ležel ten největší poklad, jaký jsem viděl. Pak se však přihnala bouře, před kterou mě varoval Katmandu, a já myslel, že jsem ztracený.
Probudil jsem se zde ve skryté vesnici. Starali se o mě jako o vlastního. Hledal jsem poklad pro sebe. Ale když jsem viděl, kolik mi toho dávají, musel jsem jim jejich laskavost oplatit. Takže jste neměl pokladovou horečku, jak říkal profesor? Mipe. No, to je v pořádku. Asi ano. Ale laskavost úžasných vesničanů mě vrátila na správnou cestu. Užili jsme poklad pro dobro našeho kmene. Máme lepší domy a on nám ukázal třeba, jak využít páru k pěstování rostlin a vyhřívání domů. Jen jsem pomáhal, jako jste vy pomohli mně. Nakonec ho starší jmenovali ochráncem kmene. Byla to pro mě největší čest ze všech. Ho, plukovníku, je tu má babička. Chce vám něco darovat. Jen jsem vám přinesla tyhle květiny jako díky. Od té doby, co jste mi doporučil heřmánkový čaj, žaludek malého Zendra je mnohem lepší. Tak z toho mám velkou radost. A teď vy, proč pak vás Katmandu poslal po takové době, abyste mě našli? Jak to myslíte? Váš Vristex? Naváděcí signál. Zavolal jste nás. Jo, co to bylo? O, to docela nic není. Občas je to tu trochu nestabilní, ale mám to pod kontrolou. Tak, co je s tím naváděcím signálem? Chcete říct, že jste neaktivoval naváděcí systém na vašem starém Vristexu, plukovníku? Tu starožitnost jsem už roky neviděl. Tak jo, to se mi nezdá jako nic. Jen pár otřesů, nic, co nezvládneme. Plukovníku? No, zase ta stará legenda. Pipe, ať se stane cokoliv, já to zvládnu. No, spíš ne. A s tímhle Vristexem nic není. Já ho zapnul. Ty, Pipe, proč? Protože se stane něco příšerného. A vy nás neposloucháte. Že jo, babi? Tohle není legenda. Každých 100 let otřesou horami 3 zemětřesení. Nejnižší hora bude nejvyšší a ty 2 vyšší se sníží. To se stalo mé prababičce i její prababičce předtím. Děje se to od počátku kmene. Je to pravda? Je to pravda! Tak jo, lovci, musíme tuhle horu evakuovat. Mipe, odveď Pipa s babičkou dolů do údolí. Já spustím poplach. Mou, odveď plukovníka. Plukovníku, na to není čas, musíme jít. Ty to nechápeš, jsem ochránce. Musím všechny chránit. Měl jsem poslouchat a udělat něco, abych to zastavil. Děje! Rychle do údolí! To je druhá! Rychle, mou! Ta hora klesá, plukovníku! Už musíme jít! To není dobré! Neboj se! Dostanu nás odtud! Honem! Jú! To se blíží. Máš pravdu. Poklad zachránit nedokážu, ale nás dva jistě zachráním. Nasaď si to. Na co musí být lovci vždycky připraveni? Na všechno? Správně, mou. Na všechno. Jednou lovec, navždycky lovec. Honem, mou, honem, mou! Ne! Jo! Jupi! Díky bohu! Plukovníku, jste v pořádku? Ano, jsem. A co ty? A tvá rodina? Dostal se celý můj kmen do bezpečí? Všichni jsou úplně v bezpečí, plukovníku. No, úžasné. Skvěle, lovci. Mám však špatnou zprávu. Poklad a naše vesnice, všechno, co jsme vybudovali, je pryč. Jako ochránce kmene jsem zklamal. Je mi to líto. Plukovníku, co je to za hloupost? O čem to teď mluvíte? Ale ta vesnice, všechno to dobré je teď pryč. Plukovníku, myslíte, že jsme vás jmenovali ochráncem kvůli pokladu?
Nebo kvůli těm novým domům? Ne, vám na nás záleželo. Byl jste laskavý, pomáhal jste. To dobré, co jste učinil, se nikdy nestratí. Rozhlédněte se. Naše vesnice je přece tady. A my stále potřebujeme ochránce, našeho vůdce. Dobře, tak se dáme do práce. Vypadá to jako dobré místo na vesnici, přibližně tak na 100 let. Skvělý nápad. A kdo ví, třeba najdete další poklad. Myslím, že už jsem ho našel. Vítejte zpátky, lovci. Pro pána, jen vy tři? No což, jistě jste udělali, co šlo, abyste plukovníka našli. My jsme vlastně plukovníka našli. A chci vám takhle říct, že se v horách vůbec nestratil. Je tam, kam patří. Vážně? To je úžasné. Ani nevíte, jak rád tuhletu zprávu slyším. Ale nevím jistě, jestli... Ale Kate, je to vážně dobrý příběh. Hele, ještě se na nás dívají. Jo. Ha. Ještě ano. České znění pro všechny děti, myšáky a opičáky vyrobila Česká televize 2020. Mňau.